Návrhář nožů pan Elišewitz se chytil trendu a navrh pro CRKT i taktický pero, teda několik taktických per, několik modelů. V několika barvách, tohle je olivově zelená. Je tady to zakončení na odebírání DNA, není tady ten ostrý hrot. Takže takový to použití spíš pro odhalení útočníka. Ale ono to bolí i obyčejnou propiskou, takže co si budeme povídat.